Dobrý večer vám všem. Je tady další díl ze hry Raft. Tady se mi objevil žralok. A pokračuje naše pátrání po velkém ostrově. A pokračuje můj obrovský úklid. Tak, naštěstí tady mám tak nějak všeho dost a dost. Samozřejmě jsem úplně zapomněl, co kde mám, takže já se tady rovnou... Jo, teďko dělám patrně teda kytky. Předpokládám. Plasty nechci. Lana patří sem, skrepy patří sem, sklo patří sem. Já jsem něco přepejkal? Myslím, že asi ne. Prkna se nechám u sebe, tohle si taky nechám u sebe, preventivně. Nějaký plasty taky. A kytky udělám, hřebíky vrazíme taky sem. Ať tady mám místo, koukám, že mi dochází dejcháč, takže se asi velmi brzo na potápění udělám nový dejcháč. Na to potřebuji vangu, potřebuji na to rope a jednu flašku. A flašku si uděláme patrně další, na to potřebuji jaká 4 vangů. Ty, ale já jich nic nemám. Aha. Dobře, oni totiž nepatří sem. Víte co? Uděláme to rovnou. Uděláme tohle a uděláme nový dejcháč. Protože to se nepochybně bude hodit. Tohle vrazíme sem, tohle vrazíme sem. Já ho neudělal. Proč? Důvod? Jo, aha. Jo, jasně, mě se dal sem. Jasně. Dobře. Aha, OK. Tady. A to mám na to tuším někde tady dole. Trhu na všechno možný. Jasný. Super, paráda. Tak. Jedeme tady v barvičkách stále. V těch budeme jít asi i nadále, jak to tak vypadá. A já si asi pomalu začnu přemýšlet, co budu dělat dál. Jakože na něco určitě přijdu. Tak, tady máme modrou. Budu modrý. Tady už máme zase spoustu kytek. Nic? Aha, já už myslím, že půjde. Že půjde po nás. Jo, a koukám na opačnou stranu, já jsem se zvykl na to, že prostě tady máme teďko začátek. Hele! To je docela velká nějaká struktura, tam by mohlo být něco zajímavého. Takže tam se podíváme nepochybně. To se mi šíleně líbí na té kotvě, co teďko aktuálně mám, to je úplně perfektní. Ten měsíc, wow. No, moc velká ta struktura zase není, jsem myslel, že bude trošku větší. A tak co se dá dělat. A začíná svítat. Se nemůžu pomoct, ale ty úsvěty v této hře se mi šíleně líbí. Nádherný efekt. Tak. Ještě chvilinku. To mohlo být akorát. Výborně. S trochu štěstí tam i rozkočím. Místo v inventáři mám. Hop! Tak. Žádný takový. Já vím, že Geralda se na mě chystá, ale má smůlu. Nebo nemá. Já myslím, že úplně asi smůlu nemá. Protože já jsem úplně neschopnej skákač. Hop. Takže fura šutru, víte co, ty rovnou vyhodím, ty prostě fakt nechci. A to je recept. Na nějaký ovocný kompot, na ten jsem hodně zvědavej. Tak, to dáme se zpátky. Tohle nastavíme taky zpátky. A v první řadě teda se sebereme barvu. Koukám, že tam bylo i železo. Výtečné. To je víc než výtečné, protože železa není nikdy dost. Takže to dáme rovnou přepejkat. Skrepy rovnou taky uklidím.
a barvu rovnou taky uklidím. Tak, a mrkneme se, co to je za plánek, za recept. Jo, aha, to musím si takhle dát do... Ovocný kompo, a já už ho umím. A, damnet, škoda. Co se dá dělat? Víme, co čeká plánky, které už nepotřebujeme. Přesně tohle. Jako hodil bys nějaký odpaďák nebo tak něco, ale on tu nic takového, pokud vím, ani není. A, tak, jinak potve zatím mám. Všechno ostatní zatím mám, baterku zatím nepotřebuju k ničemu. Ono to prostě všechno přijde až ve chvíli, kdy bude ten velký, tam ta velká blbost, no. Dalekohled asi taky nepotřebuju, protože je zbytečný. Nevadí, tohle už máme hotový. Koukám, že mám ku podivu docela uklizeno. Tak, jak jsem na tom dál s kytkama, vypadá to, že asi docela dobře. Ještě teda mi chybí žlutý. A pak už mám jenom semínka, takže pak už budeme semenit. Bohužel velký ostrov zatím nikde nic. Já tady občas něco vidím, ale to jsou prostě můj špinavý monitor. Ani náhodou, Geraldo, žádný takový. Byl jsem na tebe nachystaný, připravený. To byl přesně ten důvod. Jak vlastně dlouho reálně trvá, než se udělají? Je to třeba aspoň vidět, že by se to nějak plnilo. Ale jo, a je to docela rychlý, musím říct. To se skoro i vyplatí u toho čekat. No nevyplatí, ok, chápu, jasný, ale... Ale hnedle jo. Tak. Teď je od toho k šáprič. A já chci žlutý. Oh, už tak? Výborně. Tak, sem dáme žlutý semínka. A jinde žlutý už aktuálně nemám. A jedno místo mi zůstalo volné, ok. Takže jdeme na bílý. Harvest, bílá, bílá, bílá. Tyjo, ale ono to fakt jde pěkně. I se semínkem, super. Tak, bílý už jinde nemám, jdeme na červený. To bylo bez semínka. Semínko, semínko. Kde je? Pryč. OK. Staví semínko holala. A černá. A z černý žádný semínko nebylo. Takže jo, takže mám tady čtyři... Pět pozic, jestli dobře počítám. Což je krásné. Takže můžu krásně tady využít nějaký semínka. Použijeme tady tři. Pět. To bude úplně přesný. Tak a viděl bych to takhle a viděl bych to takhle. Tak žlutá, žlutá, červená, červená. A tři žlutý. Jsou krásný ty žlutý, mi se hrozně líbí. Tak jo, takže raz, dva, tři, čtyři. A pátou vypiju. Ha! A vyjde to úplně nádherně. To se mi líbí. Tak ne, tak to bude chvilku trvat. Tak se napiju já v první řadě. Pak to zaliju. To mi zase až tak úplně netrápí. A to bych mohl taky rovnou zlabnout, protože přeci jenom hlad je potvora. Máme tady něco v dohledu? Nemáme tu nic v dohledu. Ty, to je škoda, něco by to chtělo. A už reálně jako fakt nevím, co mám jako moc jinýho tady dělat, když prostě není moc co jinýho dělat. Takže tohle, tohle... Budem dělat barvičky aspoň mezi tím. A já mám takový pocit, že jsem chtěl něco natírat a nějak jsem to nedokončil. S tímhle jsem tak nějak docela i spokojený.
Možná mám nějaký trofej, mrknu. A jo, tohle by bylo hezký. Kde je ten hajzlík? On se sem prostě stejně dostane. Nevím, jak je to možný. A výborně, voda přefiltrována. Takže si ji tady necháme v tom. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Krásné, krásně to vyšlo. Takhle mě to baví. Mohl bych si tu udělal nějakou díru, vyloženě prostě, abych nemusel někam, abych to musel obcházet, to je blbý. To je fuk, tak to řešit nebudu. Ale určitě budu chtít to nahoře udělat třeba asi nějaký zelený, předpokládám, nebo nějaký takový barvy. Nebo hnědý. Já nevím. Počkejte, já si tedy vemu nějaký barvičky k sobě. A podíváme se, jaký máme možnosti. Tamhle nějaký ostrůvek, ale ten je malinký, u toho možná ani nebudu zastavovat, protože surek mám víceméně dost. Já potřebuju už specifický suroviny. Tak, a by se třeba líbila, aby vypadla takováhle nějaká bežo. To je docela dobře. Bych to udělal tady takovýhle celý. Třeba to teda furu žlutý, ale... Nic to nejde? Ne, nic to nejde. Škoda. Tohle se mi docela líbí, to vypadá docela zajímavě. A možná vlastně bych udělal jinou. Ne, to je blbý, fuj. Ošklivá. Ošklivá. Jo, to by šlo. Nebo klidně mi napište, jako jestli máte nějaký nápady, co by se tady dalo vyrobit, nebo co se vám třeba líbí, jaká kombinace. To by mohlo být hezký. Ono jako něco vyrobit zase není až takový problém. Jo, tak to bude jenom zase jenom něco dole. Já potřebuji něco, aby tam byly nahoře. Tak. Aspoň to bude mít barevnou střechu. A tohle... Celou tu kukaň bych možná udělal taky nějak ještě specificky. To bych udělal něčím úplně jiným. Vypadá tohle. Fuj, ježíš, ne. Tohle, ne. Tohle, ne. Ne. Ty to hrozně svítí. To je asi nejlepší, no. Zase ten pták něco žere, já tam nestihnu doběhnout stejně. Kašlu na něj. Nebo na něj nekašlu. Co mi sežral? Žlutou kytku mi sežral. Kde je? Tady. Aha, je zlomal. Jo. Safra. Počkat. Moment. Kotva. Je tam. A je mrtvej náměstku. Výtečně. No, tam plavat nebudu, to vůbec nemá smysl. Fajné. Takže máme furu masa. To je velmi, velmi, velmi dobře. Máme další. Kurně, to jsem nechtěl sebrat, ale jo, když už jsem to sebral, tak jí s ním. A...
Žraločí maso dávám sem. Hele, já to ještě nějaký měl, to jsem ani nevěděl už. To jsem nějak pozapomněl. Takže na tuhle tu blbost budu potřebovat 3 hřebíky. Takže já si vezmu skrepy a uděláme si další trofej. A skrepy jsem řekl. Hřebíky. Výtečně. Tohle jde zpátky, tohle si necháme u sebe. Dobarveno mám. Takže barvičky přijdu taky zpět. A tyhle barvičky už přijdu dávno sebrat a tyhle si přijdu vyrobit. Ty, co ty rackové mají? Melon mi tady chtěl žrát, hajzlík jeden. No co se dá dělat? No co, zabít racka, že jo, samozřejmě. Tak. A tohle je přesně Vanča. Jako jo, mám z toho chutí chodit s nasazenou tou hlavou, ale přijde mi to trošku blbý, takže dělat nebudu. Tak, tady máme další žraldy. To vypadá divně. No, nevadí. Tak ten hub byl takhle zalislý v tom, to se nádě dělat. A je to... Žralda 5. Juhu, výborně. Mám rád trofeje. Ty ostrov stále žádný, jako už to začíná být trošku trapný. Tak, tady dokonce nějaký barvičky jsem sdělal. Po dlouhý době. Tohle už je teda dávno vyrostlý, tak to sebereme rovnou. Ať to máme nějak zacyklený aspoň. Výtečně. Takže máme tady semínka opět. Takže těch semínek tolik, to mě fakt až překvapuje. Já jsem čekal, že nebudou skoro žádný. A ono jo. Tak aspoň využijeme tyhle. Jak to vypadá tady? Nijak. Tyhle. Ježa, mám semen, ty bláho. To tady budu mít hodně na dlouho. Jo, to je plný. A ještě tohle. Tak to mám fakt na dlouho. To ještě můžu, ještě to bude barev. No taky jsem to jel ve velkým stylu. Tak, dáme tam další, ať se mi to tady pěkně meltí. Meltí. Mele, jsem chtěl říct. A mám žížu. A kytky mají taky žížu. Tak ještě jedna kytka bude mít žížu. A se pak napiju taky a bude to zase hezký. Tak, tady dáme plenky, protože dochází. Já bych si mohl zase udělat nějaký jídlo sem vlastně do toho, že jo? Protože úplně kašu na ten... na ten vařič. Ježiš, co jsem to udělal? Jsem si dělal plotnu a úplně... to ignoruju. Máme si takhle brambory. Ty rackové plast. Necháš to? To je moje. To tě vůbec nezajímá takovýhle věci. Od kdy rackové kytky? Ty takový bence tady, vidíte to? To je šíleně znečištěný oceán. Už ani tyhle ty věci mi to prostě neberu, to je všechno full skoro. Ale v řadlosti ne, ale tohle je všechno dávno full. A je pravda, že surovin mám opravdu hodně, takže tu už to ani nemusím sbírat, fakt jenom kysnu na tom blbým ostrově. Třeba jeden velký ostrov.
A dokud žádný nebude, tak obávám se, že se asi moc dál ani nehnu a je zbytečný, že se dál jet. A to vypadá hezky, to jsou oranžový. Tohle je nekázeň. Ne, ale vypadá to blbě. To udělám, to bych chtěl něčem tmavším. Nějakou... Něčem takovýmhle prostě. No uvidíme, něco vymyslím, i když proč na opačnou stranu. Tak, dáme rovnou tohle. Dáme rovnou tohle a vezmeme si červenou. Černou jsem chtěl, bílou jsem nechtěl, to je fuk. Moment, to čeknu, to čeknu. To půjde. Jak to bude vypadat? Jo, to je tohle ta červená, aha. Tohle je moc svítivá. Co tohle? Jo. To je hezký. Říkám teď, ve dne to bude šílenost. Chci žlutou. Vyžaduju žlutou. Hodně žlutý. Děkuju, to je přesně ona. Tady jsem vynechal, koukám. A to vypadá fakt dobře. Tohle která? To byla tadle, že jo? Ne. Ne. Jo, tadle. Ono to vypadá úplně jinak než normálně. A tohle je fakt hezký, tyjo. Tyjo, tam by něco možná i chtělo udělat. A nebo... Kdybych si takhle udělal zesvětlený ten koutek, tenhle. To mohlo být taky zajímavý. Škoda, že se v obrvi je ta podlaha. Nad stropem. Tak tohle je relativně malý ostrov, ale podívám se tam. Jestli tam náhodou něco nebude hezkýho. Doufám, že plavu dobře. Ne, neplavu ještě. Ještě kousek. To by šlo. Je hodně vysoký, takže to je docela jako dobrá. Dobrý závěrek toho, že to může být zajímavý. Furt ještě mám blbej kurz. Jo, to už je lepší. Je malé jenom. Tak to se mi povedlo fakt hezky, jako to... Ne, že bych se chtěl chlubit, ale musím se pochlubit. To bylo dobrý. Tak barvičky, tyhle počkaj. Se nedá nic dělat. Tohle odklidíme dopryč, to mě teďko nezajímá. Teďko potřebuju v první řadě palmový listí a potřebuju nějaký prkna. Protože... Jo, no to je jedno. Protože jdeme nahoru. Určitě půjdu asi odsud, předpokládám. To bude velký. Tak. Tak jo, jdem to čeknout. Tyjo! Hajzlík malej! Nevím, co tam žral, a žrát to nebude. Hajzlík druhej.
Ty vole. To si dělá srandu. On žere střed draftu. Zajímavý. A to se nestává jako moc často, upřímně řečeno. Podíváme se, co je tam nahoře. A to zkusím takhle trošku odkrokovat, protože tady mi to aspoň dovolí. Nevím, do jaký míry je to bug, ale hra to umožňuje, takže proč ne? A jop. Tak, tady někde máme truhličku. Ty bláho! Recept? Vegetariánská polévka, to už asi mám. Mám takový pocit. Ale jo, nějaký boty, hinge, to samozřejmě se hodí skrepy. Prka jsem asi měl lana. To je dobrý, to je moc dobrý. Žlutý kytky, těch není nikdy dost, melonu taky není nikdy dost. To je fajn. Modrý kytky, ty už taky jsou dobrý. Já nevím, chci mango, nechci, už to mám hrozně moc. Kytky si vezmu, co kdyby náhodou, ale... No, už si to ani nevěděl do inventáře. Nevidíš, že to je prostě k ničemu už. Že tady na to kašlu, mrknu ještě sem, tady jsou žlutý kytky. Žlutá je dobrá. Červených mám taky dost. Bílých mám taky dost. Mango nechci. Modrá. No, to je asi tak všechno. Navíc prostě nepotřebuju, no. To je přesně ono. Takže počkat, tohle odklidíme hned. Protože nepotřebuju. To se nechám u sebe. Lano odklidíme. Tady mám tohle a tohle. Skrepy jdou sem. Semínka. Sem jdou ruky něco jiného. Semínka jdou sem. A sem. A sem. Melon asi můžu rovnou zbaštit. A tohle nechci. Palmový lupení jde taky pryč. Nepotřebuju. A kytky jdu aktuálně sem. Melon ještě zbaštíme, aspoň se napiju. Tak, to aspoň doplna. Paráda. Tak, tady vím, že to nemám zalitý tu jednu a na ty aktuálně docela kašlu, upřímně řečeno. Tak, ale jsem zvědavý na tohle, protože se nepamatuju, vegetariánská polívka. Jo, aha, tak ty máme. Ty, fakt by to chtělo něco novýho. Hop. A tolik asi k tomuhle ostrovu. Já se tam tak možná narychlo podívám. Racek bláznivý. Se možná narychlo podívám dolů, jestli tam něco uvidím, ale myslím, že tam toho moc nenajdu. Skrepy, jíly, šutry, vajingu. Tady bude nějaká truhlička, takže tu určitě beru. Já nevím, z tohohle už asi nechci nic. Měď nechci. A ostatních surovin mi přijde, že už mám prostě dost. Takže proč? Takže kašlat na to. Což znamená, že tady zvedáme kotvy. Jo. Páto, že nás to otočí, což je dobře.
Mohl by nás to otočit trošku víc, ale... Tak, kampujem. Haha. Ale jo, vypadá to, že to mám stavený dobře. Tak nějak. Takže čas udělat ostrohu pápám. Takže mám tady... jenom nějaký plenky, bolt a... jednu rudu. A ta ruda se taky hodí samozřejmě. A to fakt vypadá hezky, tyjo. To je dobrá barva. To někde použiju ještě. Tohle jsem teda nevychytal, ale no, to už je fuk. Mě třeba mrzí, že tam nikde není hlína, jakože klasická hlína. Tak, teď přijde ta nejtěžší fáze pro mě, protože tady mám fakt mořskou nemoc. Jako reálně. Vlastně ne sekerkou. A to se vždycky bojím, že spadnu a uplave mi raft. Vlastně ani nevím, co by se stalo. Tak. Jo, od toho se vzdalujem. A... kyti myti. Tenhle rovnou vrazím připěkat tohle, to si pak vyzvednu najednou. Prkna si můžu klidně nechat u sebe, to si můžu taky nechat u sebe. Bolty patří sem. A kytky, co jsem sebral, ty si vezmu k sobě. Ty to jsem jich moc nevzal. Jsem jich vážně moc nevzal. No což. Jsou horší věci na světě. A ještě by to fakt nějakou možnost prostě jak ten raft otáčet, jakoby... Ono by to možná šlo pomocí dvou plachet. Kdybych je nastavil šikovně. Takže by se mi začal otáčet ten raft jako takovej. I když, no to vlastně jedno. To mrknu na plachtu a vidím. Blbý by bylo, kdyby se měl tu plachtu nahoře. To by se s tím hrozně blbě manipulovalo. Byť by to bylo stylový. Zdravo. Nech to. Ale no tak. Je tady chvilko, už mě štve. Co chci? Hřebíky. To je málo, takže chci skrepy, chci lana. Prkna mám. Skrepy zpátky, tohle sem. Ale mám, že to přepečení. A zvedej se vlny, bude bouřka. Tohle je přepečený, takže to si vezmem. Přijde sem. A jdeme přepít. Přemlít zbytek kytek. Zbytek pro zatím myšleno. Má to jednu velkou nevýhodu, protože je bouřka. To, že se přeze mě převoluje voda, to by mi až tak nevadilo. Hele, my se blížíme k dalšímu ostrovu. Hr na něj. Prosím, ať je tam něco pěknýho. Já jsem fakt nečekal, že vůbec nějaký ostrov uvidím, teda popravdě řečeno v téhle mlze. Naštěstí vidět je. Je teda docela vysoký na můj vkus. A je furt to ten medium size, prostě, to je furt ten malej. To je děsná škoda. Jako určitě se podívám nahoru, podívám se, co tam je.
Samozřejmě mě to zajímá, ale... Já to ještě možná stočím malinko víc sem. Tak. Tak, jsem přirazil právě. Koukám, že docela zdatně. Tak, vezmu zase nějaký tohle. Vezmu zase nějaký tohle. A dám se proklad nahoru. Fíha, tak tohle bude zajímavý. Tak. Sem. Koukám, že už pěkně leje. Může to bude držet aspoň. Nějakým způsobem. Hop, hop. Hop. Odešlo. Tak. Na nějaký melony a takovýhle věci už asi kašlu. Upřímně. Pasujem do ruky něco jiného. Chci tohle. Skrpy, roupy, super. Ale chci nějakou hlínu. Ale to tady prostě fakt není, to je až na těch... větších. To je hrozná škoda. Ananasy... Jež, to bych se mohl vzít. Hej, hop. Tam je si nějaký ananas. Aspoň trošku najím. No to jsou úplně dobrý, ale... jinak tu nevidím nic šikovně použitelného. Hádám, že dole taky nic moc nebude. Počkejte, já to tady rovnou rozeberu, dokud jsem tady v tom. Jako jo, tak... aspoň nějaký surky, dobrý jsou. Lepší než nemít. Takže už se tady asi patrně možná křižujete, že tady je melony, já to nezbírám, je kytky, já to nezbírám, je fura kovů a jíl a všechno možný, ale jako k čemu, reálně. A vážně už potřebuju větší ostrovy, tohle fakt už je malý. Tohle už je mi opravdu malý, bohužel. Nicméně za pokus to stálo, jsem za to rád. Bylo to fajn, ale... tak, hádám, že mě to zase totálně otočí. Co tady úplně zaklesnu, to fakt vidím. Počkej, ne, to musím vlastně sem. Jo, a plujem pryč. Jestli bylo něco pod vodou, fakt mě to absolutně už jako nějak moc netankuje, protože proč. Ale mám tady nějaký semínka zase nějakých těch ananasů, takže... kdyby náhodou jsem měl hlad, tak... je fakt, že ta skrýnka vypadá fakt hezky, jo, taková. Možná, a to by se mohl vyzkoušet, to by mě zajímalo. Když se podívám na tenhle, to potřebuje skrepy ještě další dva. Což není problém. Když si vykraftím jeden tenhle ten. Jo, takže ten jde jenom takhle, OK. Otázka zní, vmáčknu ho sem někam. Já se obávám, že už asi ne. Tohle bude blbý.
Na druhou stranu, když ho dám takhle sem, tak tady se vlastně dá ještě projít. Výtečně. Haha, vymyšleno. Takže tady bude ještě ananas a... Mně už nechybí nic zalejt. Já myslím, že jsem to nezalil. Tak to je dobrý. Takže zalejeme. A já si tady za blahý paměti ještě rovnou vezmu jednoho žraloka. Dobře, vezmeme si druhýho žraloka. Hele ho. Vidíte to? Úplně to vidím. No jo. Hajzlíku jeden, já ti dám. Jsem to viděl. Co jsem chtěl? No, nevím, nevím, nevím. Je, jak to krásně vyrostly ty malinký ananasky. Chtěl jsem si udělat nový kopí, samozřejmě, protože to mi taky zase dochází. Ty row to nechci, chci tohle. Chci bolt a dva metal ingoty, takže... Nope. Chci bolt a dva metal ingoty. Skrepy pryč. Takže dáme tohle, to si už sem takhle připravíme. A ještě mi dochází sekerka, takže ještě sekerka. Dva skrepy. A jeden bolt. No věda. Tomu se říká připravenost. Tak a já si myslím, že pro dnešek to asi opět stačí. Pokus byl najít nějaký ten větší ostrov, bohužel to nevyšlo. Takže snad někdy příště. No a... Tak jo, pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec nahoru, pokud nemáte, dejte odběr, pište mi do komentářů a někdy příště.